Čau Jiřík. Tak jo, videa máme tady zase cestovní město. Může dít, že se 15 je to hodně, pomě. Už se blížíme 25, takže dávejte odběr, kteří nemají. Dávejte, stříkejte odběr. A jsme tady, když jsme spolč. Tak. Tady pustíme čas. Jo, tady by se to mělo si oni to zase neviděli. Vy mají mít 37 typ. Jako 37 tady. Dobře, že chci se sounáme, že... Já nevím teď. Nejsem si jistý. Tak a jo, ty dejte odběr. Dejte prosím like. A jdeme na to. O můj. Metru se srdce. Já nevím, proč, ale paště. Máme tady hajšov a čtyřku. Dobře. Tak se. Možná tady můžete nosit si to je můj brácha, protože musíte si na něj zvyknout. Možná ho si říkám. Možná neslyšíte, možná slyšíte. Ne, tak že já to nestihnu. Já to nestíhám. Já to prostě nestihnu. Já to prostě nestihnu. Omlouvám se, fakt. Jo, tak! Vysota! Yes! Máme to! Yes! Máme to! A jsou na svým to vystáte? Nejsou! Yes! Máme to! Yes! A co než to? Za se přidá do úkovu. Já si musím zapasit z těch... Tam mám. Připraven k pohybu. Tak. Že útočíme. To je, se to povedlo. Yes! O můj bože, a nejsme jejich státem. Ano, pane. Bože, dobře. No, tu myslím. To je špatné. Oj, já tu bojím ten. Ale pochybu, no to se přidali dobře. Aha, já jsem to vysoknul. Ty neuvědomil. Pozor! Připraven k pohybu. To nám se brali území. Dají to, co můžou. Já vím, že nebudu... A já se to... Jsme pod palbou. Dobře. Už jsou hodně unavený. Jo, musíme dobít ty slováky. Jsme tady otravují. Fut. Jež! Chceme to chlaby? Připraven k pohybu. 3. Půjdou sem. Pohyb! Půjdou sem. Dejte, vatem tam pojedete. Jsme tady. To je... Ano, pane. Rozkazy? Tady to zkusíme zabrat, pokud to stihneme. Nestihneme. Pozor! Poslouchejte. To nestihneme. Se pokusím odlíčit, ale nevím, jestli se mi to povede. Připraven, pane.
pojď. Tady jsem vatem. Hej. Tak, máme... Pozor! Připraven, pane! Ježiš, oni to dobí. Ano, pane! Rozkazy? Dobře. Povely! Je sem. A sem. Yes. Stáhnout se! Jež. Připraven! Točíme. Připraven, pane! Povely! Jo! A to více ne. Tady už to budu řídit sám. To budu řídit sám. Stáhnout se! Tak. Zastavíme se. Tak. Tak se. Seřadit se! Vy půjdete sem. Naslouchejte! Půjde sem. A vy Připraven, pane! zaútočíte tady. Povely! Ty zaútočíš tady. Tak. Teď to držíme dobrý. Připraven k pohybu! Tak. Ano, pane! Teď je sem a sem. Ty Ano, doufám, pane. že to tady budou držet. Ty, Pozor! vy zaútočíte sem a tady. Moje bojí oči. Se dá dát. Seřadit se! Jo, to tak. Nevyhraje. Spíš, vyhraje jsme. Já budu mít víc vodu. Já jsem díval strašně. Všechno na se. No ty, no. Máme to tady teda. Zpátky. Povely! Teď se dostaneme. No už to musím dát reálně sám. Tak. Dáme si to tam. Začneme. No, nemám gumu. Já mám dost. To dost. Od toho třeba. No, jako nepři, než mají, když se to nečou. Jenom civilní něktovánu to je málo. Tak. Připraven, pane! Jo. Už jdou, já se musím stát fašističtama, no se mi to tady nejde, no se mi to tady už nejde ukáže. Ne, na sério. Chceme stát ten vás, bovaši a fašisti. Můžu, no. Zapomeňte tomu něco dávat. A to dodají, ani jim to napomenu, protože to umí. Pošadají, já se přestat fascistič. No to nemusím, jako můžu být tady, prostě psovat a můžu testovat, a prostě můžu, prostě Němci budou vyhlasovat války a budu vydat. Tak. Naše fase se jmenuje acid, nevím. Acis. Prostě nedostanu válku a nemůžou ji nám vyhlásit. Vlastně ani jednou sanováme válku. Ježíš, nám se to dokončilo. No to už se nedá. Já jsem to věděl, že se to stane. No tak, vadí.
Něco se stane, bože. Něco se stane. Ne, ty se stane, prosím. Nedáváme úplně minulý. Opak se něco zjíst tam aspoň. Od dušu třeba. Nebo od Poláků. Nebylo dobré. Můžeme válit. No tak, musíme si třaš. Máme to. Má se nám to. Ježíš a já. To se. No tak. Já můžu být asi válku poslut a postát. Jak se a pomalu, aspoň jdeme to si vyšeřu. To vážet do Německa. No, bude to ten dovážet do Sovětského svazu. Tak. Máme tady, a to jsou ty jo, tyto. Dále potřebuji ten 6. A to poč. Poslouchejte. Já to teď nedám dojet. Rozkazy. To půj... Připraven, pane. Šeřestavte jistotu i... A vyjasníme velkou Maďarsku. Nemusím dovážet sehno. Jako snažím se. Žádám, že už mi to se odmít. To, tak. Teď se mnou budou nové zbraně, A to mi vůbec nepomůže. Ano, pane. Já už nemám. Tato armáda je celá vyšvičená. Tato to ztratila, bohužel. Dobrý, ale... Tak to mě často variace. Dobrý docela. 67. Už se dá jet... Jo, dobrý, nejsem jít. Dobré. Dobrý. Oh. Aha. No tak. Už se nám to tady rozestavuje. OK. Skok. Teď tady jsem si mohl... Jo, já... To šihnu. A já se farmovám a já to potřebuju. Potřebovat, to se nedováží. A já nevím, jestli to půjde vyhlásit. To by mělo jít, Jdem se nachystat. Tak, možná dneska nevyhlásíme válku. Neviděl to, že to asi nesautoncíme už. Díky, pokud se doviděli sem, dejte like a odběr a nashledanou.